Dobrý den, vážení diváci. Navazujeme na zářijové video od Probobusu a dnes se před kamerou ukáže pan Štěpán Ševčík, který je ředitelem ČSAD Střední Čechy. To je velice významný dopravce na severu a severovýchodě od Prahy. Zajišťuje zde provoz většiny autobusových linek a jeví se jako poměrně aktivní a zodpovědná společnost. Například se prý pravidelně schází se zástupci obcí, které obsluhují, a diskutují tam o místních dopravních problémech. Takže se dneska na to všechno pokusím vyptat. U rozhovoru vítám pana Štěpána Ševčíka, ředitele ČSAD Střední Čechy. Dobrý den. Dobrý den. A rovnou bych se vás zeptal, co děláte teda vy sám v ČSAD Střední Čechy? Já jsem ředitelem dopravní společnosti ČSAD Střední Čechy, což je firma zabývající se zejména pravidelnou autobusovou dopravou. No a co děláte vy konkrétně jako osoba? Řídím zhruba tak 250 zaměstnanců a provoz naší společnosti. Takže jste úplně to nejvyšší v té společnosti? Ano, přesně tak. No a krom toho teda tam máte, jak jste říkal, no to jste asi neříkal, že máte 185 řidičů? V současné době už máme 200 řidičů, 250 zaměstnanců celkem a vzhledem k tomu, že se postupně rozšiřujeme, tak i počet řidičů samozřejmě narůstá. Takže to znamená, že máte 50 teda zaměstnanců ještě navíc, kromě řidičů? Samozřejmě, máme ještě mimo samozřejmě řidiče, máme dispečery, garážmistry, máme 3 informační kanceláře, takže ten počet samozřejmě tímto narůstá. Mm-hmm. No tak vy jste založili společnost v roce 1999. Já se vás nechci psát na celou historii, ale pamatujete si na nějaký zajímavý moment nebo na něco, s čím jste hrdej? No hrdej, pamatuju si úplně na ten začátek firmy, když se v podstatě přecházelo, náš majitel koupil část firmy, která byla v úpadku, ČSAD Klíčov, koupil vlastně tu domácí část, to znamená ty pravidelné linky a vlastně půlnoci z 30. června na 1. července vlastně všechny autobusy se lidově řečeno přemalovávaly. Dávaly se jim nové samolepky, dávaly se jim nové označení, všichni řidiči dostávali nové smlouvy a vlastně od rána od 1.7.1999 jezdí pod hlavičkou ČSAD Střední Čechy. A to jste začal osobně? Takže jsem osobně, přesně tak. V té půlnoci jsme tam byli k dispozici všichni. Dobře, tak ještě nějakou zajímavou vzpomínku nemáte? Samozřejmě během té etapy, těch 16 let, jsme zaznamenali několik takových důležitých kroků. Jednak to bylo v roce 2004 vlastně spojení dvou dopravních společností, ČSAD Střední Čechy a ČSAD Mělník, která taky provozovala autobusovou dopravu. Tím jsme se vlastně dostali až na počet autobusů zhruba těch 170. Pak bylo zapojení naší společnosti například do Pražské integrované dopravy, to bylo v roce 2000, kde jsme vlastně na dvou linkách z Prahy do Kostelce nad Labem začínali v rámci Pražské integrované dopravy. A pak to byly takové ty i milníky, například povodně, které jsme zažili v roce 2002, kdy vlastně na provozovně na Mělníku bylo 2,5 metru vody, takže celá provozovna ze všem všude se musela vystěhovat, což byl takový jeden z takových důležitých mezníků. Ale přežili jste to? Přežili jsme to samozřejmě za cenu samozřejmě osobní obětavosti všech zaměstnanců, protože jsme opravdu řídili tu firmu, dejme tomu z aut osobních, si v nějakých náhradních prostor a po dobu několika týdnů jsme neměli vlastně k dispozici provozovnu celou. No mě by ještě zajímala technická otázka. V roce 2007 jste přešli na akciovou společnost. No. To znamená, že teďka není jasný, komu vlastně patříte? Máte nějakou jasný? Je to vlastně majitel česká fyzická osoba, je 100% podílem akcí. Dobře, a co teda vlastně všechno děláte dneska? Mimo pravidelné dopravy, samozřejmě, což je 99% naší činnosti, máme samozřejmě i na pravidelnou dopravu. Jezdíme zejména teda v závazku veřejné služby. Máme největší dva objednavatele, což je vlastně Praha a Středočeský kraj. Mimo to samozřejmě jezdíme i v rámci městské dopravy na Mělníku, v Kralupech a Brandýse nad Labem. A částečně jezdíme i na komerční bázi, tam máme 6 dálkových linek. A jezdíme i na pravidelnou dopravu, třeba zájezdy pro školy, nějaké spolky a podobně. No to já chápu, no, ale myslel jsem hlavně, co obnáší jako správa takhle velké firmy. Samozřejmě to každodenní jednak, dejme tomu starost o ten provoz jako takový, jednak je to samozřejmě spolupráce s našimi partnery a nějaká střednědobá a dlouhodobá vize v podstatě koncepce té firmy. Například obnova vozového parku, zaměření se do budoucnosti, jakým směrem se bude firma vyvíjet a tak dále. Dobře, tak vy dneska jezdíte zhruba polovinu svých linek, patří do Pražské integrované dopravy. Už více než polovinu linek, navíc samozřejmě od 1.7.2016 další 3 linky vlastně budou přecházet pod Pražskou integrovanou dopravu. No a jste rádi za to, že tady jezdíte?
Samozřejmě jsme rádi, protože máme samozřejmě smlouvu, na základě smlouvy máme dohodnuty nějaké parametry, samozřejmě nějaké obchodní podmínky a máme samozřejmě stále platby, což je samozřejmě v současné době opravdu zajímavé pro dopravce, protože určitě schánět si práce z dne na den je určitě složitější, než mít v podstatě nějakou smlouvu na delší dobu. Na druhou stranu zase jsme samozřejmě nějakými nositeli v podstatě kvality, musíme samozřejmě splňovat určité standardy kvality, splňovat požadavky našich objednavatelů, co se týče obnovy vozového parku, vybavení a tak dále. No tak tohle je v porovnání s komerční dopravou, ale já jsem myslel, jestli je nějaký rozdíl mezi těma linkama v pražské integrované dopravě a mimo třeba, co provozujete pro kraj nebo město, nějaký jiný. U pražské integrované dopravy, na rozdíl od komerčních v podstatě spojů nebo linek, jsou samozřejmě stanovené určité standardy kvality, takže autobusy musí v podstatě splňovat určité parametry, ať jsou to nízkopodlažnost vozidel, výbava v podstatě informačním systémem, odbavacím systémem a podobně. No a ne překáží vám tyhle ty podmínky? Já si myslím, že v podstatě je potřeba jít s tou dobou a samozřejmě musíme splňovat požadavky našich objednavatelů, co se na nic dělat. No to jo, ale jestli byste nebyli radši, kdyby ty požadavky byly třeba nižší? Můžeme polemizovat o výši určitých standardů, jestli v podstatě pro současnou dobu jsme nepřebyli v některých parametrech určitý nějaké body, ale samozřejmě myslíme si, že v současné době ty standardy, jak jsou nastaveny, tak jsou v pořádku. Nemáme s tím problém. Tak mě zaujalo třeba stáří autobusu, který je nastavený relativně přísně. Nepřijde vám? Myslím si, že v porovnání s ostatními kraji, kde ty veřejné soutěže byly nastaveny kolikrát tak, že se vstupovalo do těch nových soutěží s novými autobusy, 100% novými, tak tady v podstatě to stáří vozového parku je celkem optimální. No a nízkopodlažnost. Vy teďka provozujete linku 375 už plně nízkopodlažní, není to jako moc zbytečně, nemyslíte si? Je to, v řadě případů se nám zdá, že předbíháme třeba i dobu. Protože když jsme si udělali nějakou pasporty zase zastávek, zejména samozřejmě mimo pražské části, tak v řadě případů ty zastávky samozřejmě nemají ty parametry, které by měly mít podle nějakých technických norem, to znamená zálivy neodpovídají, v řadě případů označníky jsou někde v polích, v mezích a tak dále. Takže samozřejmě stejně ten člověk, i když jde z toho nízkopodlažního autobusu, tak v některých vesnicích, obcích a podobně, tak stejně sestupuje a dělá ten schod. Takže si myslím, že v této době jsme v řadě případů přeběhli tu dobu. Ale ten trend na nízkopodlažnost je dán ze všech stran, v podstatě všichni objednavatelé na to tlačí a je to i součástí výběrových řízení. No jo, ale zase, kdybyste jezdili komerčně, což vlastně jezdíte, tak tam nejezdíte s nízkopodlažním autobusem a moc ne? Tam nejezdíme, tam zase samozřejmě zapotřebí samozřejmě nějaké jiné autobusy, kde musíte mít zavazové prostory, kde musíte mít samozřejmě nějakou možnost umožnit cestujícím dát své zavazadla, lyže a podobně, takže tam samozřejmě potřebujete nějaké zavazové prostory. No a tím jsme se krásně dostali na ty komerční linky. No. Jak se ty provozujou? Velice obtížně samozřejmě, protože ten trh, už to není to, co to bývalo, cestující spíš spolehy na tu osobní individuální dopravu. Takže i přesto, že víme, že v našich rekreačních střediscích není dostatek parkovacích míst, tak přesto stejně tam pojedou tím osobákem a spíš spoleháme na tu stálou klientovu, na nácestné zastávky, kde jezdí stálá klienta, to znamená školy, školáci do škol, do úřadu v podstatě, do zaměstnání a podobně. Dobře, tak aktuální problémy všech dopravců v Česku je nedostatek řidičů. Přesně tak. Tak jako řešíte? Řešíme. Samozřejmě řešíme jako ostatní dopravci jednak samozřejmě inzercí. Dříve jsme pořádali například dny otevřených dveří, ale od loňského roku jsme přešli na jinou formu propagace naší firmy a máme takové dvě věci novinky. Loni jsme začali náborové dny pro řidiče, jarní a pozdní den. Shodou okolností letos i v dubnu jsme pořádali na jedné z našich provozů opět jarní náborový den. A v loňském roce jsme vytvořili náborové video pro řidiče, pro zájemce, aby viděli z reálu, jak vypadá naše firma. No a máte nějaký rozdíly v pracování? Kdybych se chtěl stát řidičem, tak co mi nabídnete víc než jiný dopravci? Máme určitý sociální program, jednak náborový příspěvek ve výši 10 000 korun. Máme samozřejmě příspěvek pro řidiče, který sežene nějakého dalšího kolegu. Aha. Máme příspěvky na penzijní připojištění, například dotace na očkování, jontové nápoje,
balíčky proti chřipce a podobně. A to jiní dopravci nemají? Někteří mají jiné produkty, někteří nemají žádné, třeba někteří mají se třeba trošku více. A když se zeptám na plat? Plat v současné době u řidičů se pohybuje zhruba tak okolo 28 až 32 tisíc měsíčně. No a to je ve srovnání s jinýma? Samozřejmě ve srovnání s Prahou nepatrně méně, ve srovnání s ostatními kraji jsme, myslím, že v popředí. Dobře, tak co teda konkrétně plánujete do budoucna? Do budoucna v současné době jsme podali projekt na CNG autobusy, protože samozřejmě byla otevřena výzva na nákup nových autobusů alternativní palivy, takže jsme podali žádost na 10 nových autobusů. A v současné době provádíme údržbu našich označníků, kterých máme asi tak 800 v našem regionu, takže postupně vyměňujeme všechny označníky. No a hodláme samozřejmě nakoupit i další vozové jednotky. V průběhu června přibydu nám dalších 6 autobusů, z čehož budou vlastně 3 nízkopodlažní opět a 3 standardní, které budou určeny pro příměstskou dopravu. No a ještě jako dlouhodobější plány do příštích roku? Dlouhodobější plány, asi nás zřejmě čekají veřejné soutěže, protože máme samozřejmě dopravci, ve Středočeském kraji máme smlouvy do roku 2019 a do té doby by vlastně celá oblast měla být přesoutěžena, takže očekáváme, že se budeme zúčastňovat soutěží. A vyhráte? Doufáme, jsme o tom přesvědčeni. A neplánujete nějaký dálkový linky nový? Dálkové linky neplánujeme, my se chceme zaměřit samozřejmě na ten náš region a chceme samozřejmě zvyšovat spíš ty standardy kvality v tom našem regionu. No, tak to já vám přeju, aby vám to vyšlo. Moc krát děkuju za rozhovor. Taky děkuju. Prosím.